Tak čau lidi, dneska vám ukážu moje návazce. Takže nějaká vletená šňůra. Tak. Jenom udělám očko. Úplně jednoduše. Takhle, očko. Jenom si vzít očko. Vzít takhle. Jak je tady jsou dva konce, tak vzít dva konce. Otočit je kolem očka. Potom vzít očko a budeme mít v ruce vlastně dvě očka a potom jenom zatáhneme a navazit, nebo očko, takhle máme hotové. Hned se vrhneme na háček. To vám taky ukážu, jak já vážu. Nejdřív ustřihneme přebytečný konec. Tak, takže máme tak očku. Jo, udělané. Teď si vezmeme háček. Zkusím dneska, nebo spíš když na kaprařinu, tak vezmu vždycky větší háček. Teď jsem ty hajobuzy trošku jsem nějaké ztratil, takže vezmu taky takový podobný. Jo, takhle. Nevím, proč ho mám bez protihratu, ale takhle. A jak máme tohle, to si radši udělejte vždycky na silonu, jak to máte na tom a potom si ustřihnete jenom kolik chcete. Já tak, když už jsem udělal to očko, tak většinou tak 25 cm od oka, jo, nebo 30, to je jedno, jo, ale prostě já chytám na tak dlouho návazce, jo, na kaprařinu. No, moc nejde vidět na té kameře, ale třeba tak 30 cm, jo. Potom vezmu ten háček, provlaču ho tou dírkou. Teď ho stáhnu dolů a tady si určím, jak to chci od háčku. Já chytám třeba takhle od háčku, jo. Chytám aj občas co jiné, takže mně to je úplně jedno. Teď takhle, já nepočítám obmoty, ale takhle to obmotám. Jo. Tam to provleču tou dírkou. Tak. Teď utáhnu. A už se jenom naváže obratlík. A navazec je hotový. Nedávám tam žádné gumičky, nic, protože vlastně teď už je nemám. Ale jinak občas si tady dám tu gumičku, potom si navážu obratlík a jenom to na něm stáhnu, jak tady mám očko. Tak je. Doufám, že se vám to moje video líbilo. Dávejte odběr, like a čau.